No to čekal, že to bude takhle náročnější. OK. Já jsem... Jaký knoflík? Já to... Zůstaň klidnej. Nebudeme dělat starý a machrovaný idioty, ano? Dobrý, ne? Dole? Kdo si všímá takových detailů? Pardon. Ach jo. Vítejte u speciálního vánočního dílu. A bože. Já myslím, že ne. Já jsem zase nervózní. Tak vám se uvěc já teda. Buďte tak hodný. Já jsem to v životě nedělal. Tak a myslím si, že jako na první dobrou budete lepší. Fakt? Nebo nejenom nervózní, on jenom... Jde jenom o to, aby si trošku věřil. Přestaň dělat, nebo to budu brát vážně. Ne, vem si to ještě jedno a zvládneme to. Jo, v pohodě. Ach jo. Dneska nás čeká speciální vánoční díl. Máme tady dva herce, Michala Suchánka a Jiřího Langmajera. Pánové, já vás tady vítám. Ahoj, dobrý den. Ahoj, hezký dobrý den, přejeme. Kluci, vy máte hrozně moc otázek, který jste už slyšeli jako stokrát, protože jste byli na 100 rozhovorech. Nás by spíš zajímalo, jakým způsobem koukáte na dnešní trendy. Je to live streaming, je to TikTok, je to YouTube. Jako vy jako profesionální herci, jak tady to vnímáte, že existuje takováhle sféra lidí, který jako natáčí z domova, sleduje jako nemalý počty lidí, tak... Já myslím, že v první řadě už bys měl už jenom vysvětlit třeba Jirkovi, co to je trendy. Co je to TikTok, to já vůbec netuším. TikTok tam dělají to. YouTube, tak, myslím... YouTube vím, to si občas pustím v sauně písničku, když se hodně nudím. Tím jsem chtěl říct, že máme doma saunu a to taky byl výpač. No dobře, ale to máš asi jako jenom na pár stupňů, ne? Jako... No na takovou tu bio, že jsi to měl na kilo, tak bio, si tě rozteče ten telefon, ne? Mě by to hrozně pálilo. A ještě to ostatně co? Livestream, takže co? Livestream. No, to je taky to živý vysílání z domova přes internet. No. Já jsem tomu nějak už svým přirozeným věkem unik. A jsem za to rád, takže já v tom vůbec nemám žádný přehled. Ani netuším, kdo to dělá. A byl bych hodně rád, kdybych se mi nestalo, že když bych tam náhodně zabrousil, takže bych zrovna viděl třeba tam mluvit mojí dceru nebo něco takového. To by jako se mi nelíbilo úplně. A ona něco takového zkoušela? Já pevně doufám, že ne, tak já mám už dcery dospělé. To není, že dělají něco zprostý, ale Jirko. Aha. To není, no, to není live stream. Já si myslím, že to je live stream. To je zase jiný. Ano, to taky bylo něco. Ne, ale to je jako nějakým způsobem živá zábava. Může to být právě hraní počítačových her, bavění se o nějakých příběhích, vyprávění nebo třeba nějaké zkušenosti. Zrovna jako vás si dokážu představit krásně, že vyprávíte o nějakých zkušenostech během hraní nebo jakým způsobem začít. A jako, že bych si to pustil jako na sebe a začal jsem mluvit. Ne, no, jako, že pustíte kameru a teďka najednou těm živým divákům vlastně říkáte nějaké zkušenosti. Oni se vás potom v chatu takhle ptají živě a vy na ně můžete reagovat. Jo, tak to jsem ještě v životě neudělal. No to jsem a pochopil. Nejspíš to ani neudělám, páč já večer co večer dneska, včera jsem hrál třeba 11. představení za sebou a já toho mám celkem dost od těch 7. Já toho tím lidem řeknu do těch 9 nebo 4:10, najvyšší celkem dost a tak nějak jako přirozeně. A hlavně pro mě důležitý je ten feedback od těch lidí, to znamená buď smích, nebo to ticho, nebo potlesk. Pro mě je tohle věc, ke který jsem ještě nedospěl. A bohužel se že bych se díval na Jirku Langmajera, jak hraje nějakou hru a něco. Ale mohl bych to dneska zkusit. Jako bylo se by to jako potit. Extrémně zajímavý, jo, ale kdo ví, jako jestli, jak dlouho by to vydrželo. Akorát nevím, jak se to vlastně dělá. Nahej? No. Já jsem hrál nahej moc krát. No ne, ale myslím tu hru. Bohužel jako, teda pro lidi. Že by se vědělo, že v 8 večer tyhle Jirka, pan Jiří Langmajer hraje nahý. Call of Duty, ty vole, prostě. No můžeme se domluvit, no. Můžeme se domluvit. Ale vlastně to, vlastně, ale vlastně to nemusíš hrát, ty vole, stačí. Tohle by mělo miliony dosahů, ty vole. A proč by hrál, ty vole, stačí jenom, když bude vysílat nahej a hotovo. Ani nemusí hrát, hry, ne. Ale my to pak zamáznou. Ne, to potom, my potřebujeme zase něco, aby nás nezablokovali hnedka, takže musíme tam dát tu zástěrku té videohry. No. Jinak jako když řekneme, že prostě, jakmile napíšu do náhleďáku, jako že tam je někdo nahej, tak dostanu Instaban. To nepůjde. Instaban? No jakože mě okamžitě zablokují na té platformě. No, ale přitom je na hej von, no, jako jo, no, ale já jsem se ho tam pozval, takže bych takhle, to odnesl. Takhle, já tak jako lehounce na ten Instagram, jako se snažím, ano, jako jsme viděli, Jirko, udělat, prostě, několikrát jsem se mi povedlo udělat takový náhled na to, jak nahatej vypadám, ale dostal jsem od Michala tak strašně vynadáno.
Počkej, proč od tebe? Já myslím, to že jsme s tím začínali nějak. Ale já no myslím, ne, že, jim nedošlo, že se to ty lidi můžou jako zastavit. Prostě, já nevím, to jediný, co mám, je Instagram, s kterým v podstatě stejně neumím pracovat. Ale prostě, a za to jsem hrozně šťastný, protože těch lidí, který mi sledují, mám hodně a už to dneska pokládám trošku za svou povinnost, teda jim dávat to, co chtějí, ale řekl jsem si, že do té doby, dokud to budu moct dělat po svém, tak mi to asi nejspíš bude bavit a ve chvíli, kdy mě někdo bude nutit, jak se to má dělat, proč se to má dělat tak, abych měl víc těch sledujících, tak to takhle vymažu a hotovo. No, rozumím. Stalo se to, že jsi se omylem svítil. No a stalo se to, že jsem si chtěl za frajírka natočit, jak se otužuju. No a natočil jsem v tom zrychleném módu. Víš co? Víš takový ten zrychlený, no. Timelapse. A řekl, to je perfektní, to je hrozně zajímavý, to je hrozně jako zábavný, tak jsem to tam šoupnul a asi za hodinu přišlo, ty, neřeknu co, Vždyť si vystrčil péro na celý jako stát, na celý Československo. A já říkám, tak to měl zrychlený, ale tak mu to nedošlo vůbec. Já nevěděl, že se to dá takhle jako, že když takhle... Ten záznam zastavíš, no, tak to vidíš, ne? Takže tam je jeden ten snímek toho. No a ten screenshot a druhý den už jsem prostě byl v novinách, nahatej s pindurem a měl jsem do 2 dnů 40 tisíc sledovatelů. To znamená, jsem říkal, tohle je moje cesta, to je moje cesta, pindur ven, Instagram a nazbírám jich hodně. Jenže pak jsem zjistil, že by mi to mohli zablokovat úplně, tak teď jsem nedávno se zas trošku štrýchnul a prošlo to. Víte co, já třeba mám pravidlo, že já ve chvíli, co zapínám kameru, já si nesmím sundat trenky. Já se bojím, že tam bude někde nějaký odraz. Vy se doslova natočíte během toho, co jdete do vody. Počkej, ty si sundáváš trenky, když zapínáš kameru? No právě, že nesundávám, říkám, že to je jako pravidlo. A proč by si se měl sundávat? Ne, jako já třeba se snažím něco vyfotit, že zrovna, já nevím, dělám si popcorn, jo, plácnu. Ale bojím se, ne, tak víš co, už jsem čupanu, nemám na sobě nic v podstatě, že jo. Ty ne? Ne. Ty jsi oblečený, máš na sobě župan? Já župan nenosím. Tak jo, no. Já jsem třeba ten typ, co si rád vezme po sprše župan. Ale když už držím v ruce nějaký foťák, že bych něco zaznamenal, tak... Mám zrovna tak si... župan, jo. Ne, já rozhodně nezaznamenávám, to jsem v županu, ale já nevím, zrovna třeba přišel nový merch, potřebuji teďka vyfotit to triko, že máme skladem, tak si radši vezmu i ty trenky, aby se tam z nějaký folie neodrazil můj pták. To rozumím, to rozumím. Podívej se. Mně je 56 let, od nějakých 19 let se snažím celkem dost marně upoutat diváky anebo přesvědčit diváky, že jsem herec. Možná divadelní, možná filmový, možná jakýkoliv. A během té doby jsem před kamerou byl nahej třeba 20krát. Úplně nahej. Takže to máš v sobě vlastně. Takže já navíc jsem hrál ještě jedno představení, kde jsme se museli slíct úplně, protože to je v Shakespeareovi předepsaný. To znamená, já jsem na to zvyklý. Pro mě to je jako pracovní nástroj. No vidím, že máte žízení. Nechcete si dát nějaký osvěžení? Není to teda product placement, to je jako úplně mimo, jenom já jsem si všim, že v každém rozhovoru si dáte pivo, tak já jsem přines něco, co jsem splašil. A tohle to je speciální, jo, já vím, že to není Plzeň, no, máme taky, ale no já prosím jsem... Tě, vůbec já vím, že jste to... Plzeňák. Tak jestli mě chceš opravdu, ale opravdu nasrat, tak dej ten Radegas do prdele. Vytáhni Plzeň a pak to bude OK. Je tam naštěstí tak. Naštěstí to nebyl třeba Braník nebo něco takového. Ne, my máme kamaráda, dneska už velmi blízkýho, Vladimíra Skorku, a to je Ostravák. Mm-hmm. A v Ostravě se tohle pivo vaří. Jo? A on mě už mnoho let chce jako vnutit, že je to taky dobrý pivo, nebo lep řečeno, že to je pivo. Že to je Ale pitel. Pivo je jenom jedno a to je toto. A to je Pilsner Urquell. Radegas se taky patří pod Plzeň. Musíš říct děkuju. Pardon, děkuju, já to beru jako samozřejmost. Já jsem to bral jako samozřejmost, já jsem taky nebral jako, že... Já jsem v tom hrozně nevychovaný. Děkuju. Ano, takhle, prostě já už jako malej jsem chodil pro Plzeň, tomu tátovi mýmu za 3,60 a od té doby mi to zůstalo. A myslím si, že žádný jiné pivo na světě neexistuje jiný než tohle. Já jsem jako malej chodil sbírat vajgly před kino.
Já mám Plzeň taky strašně rád, ale já jsem se prostě naučil na toho rádu, mě to jako chutná taky. A já jsem vám chtěl nabídnout kvůli tomu, že tady to je jakoby taková speciální limitka, která se blbě schání, je jenom jednou za rok. A já si myslím, že to oceníte, no tak jsem se trošku splet. Ne, to je v pohodě. Já tomu naprosto rozumím. Máte své favority. Ne, teď už si zbudíš to. Ale ono už to jako nemá smysl. Hutná patnáctka. Ano. No, tak můžu to zkusit a uvidíme, jak to potom bude ta jízda domů vypadat. Je to je úplně jedno, já jsem vám jenom chtěl udělat radost. Tohle to není vůbec pro televizi, ne, nebo že by nás někdo sponzoroval. Takže samoser, to bylo Krušovice, ty vole. No, nebo brána. Pivo a tomu se říkalo krušovický samoser, ty vole. Tak děkuju, tak já si to nechám a dám si to pod stromeček. Já doufám, že vám to udělá aspoň trochu radost. Jo, děkuju moc. To do mě jako, no nic. Vy jsme skončili u těch sociálních sítích. Vy jste říkal, že právě berete to tělo jako celý nástroj, ale Instagramu se to nelíbí. Já si myslím jenom, že tomu Instagramu se to nelíbí ne kvůli tomu, že by vlastně se tam jako někdo chtěl obnažovat, ale kvůli tomu, že oni to vlastně hrozně pojí s pornografií, takže oni v tu chvíli to neberou jako nějaký herecký akt, ale spíš jako něco, co prostě na tady ty stránky úplně nepatří, protože se s tím jako nechtějí pojit. No. Mě vyhazují i moje vlastní natočený věci, jako třeba Hitlera, kterýho jsem hrál já, nebo Hákáč, víš? To bylo, ale jakože ještě sranda. Jako na Instagramu taky? Mně nedokážou rozlišit, co je černý humor, co je legrace, protože vlastně všechno to spadá a většinou to ani nekontrolují lidi, ale nějaký boti a tam to jde automaticky. No, a nějaký tenhle robot, jako... Hele, já jsem snad jediný, já tam furt píšu každý měsíc, jestli už by byli tak hodní a uznali by nějak ten účet. Už 3 roky. Že tam dají jako takovou tu fajfku ověřit. Ale mě už z principu, ne, prostě ne. Tak jsem jim tam jednou napsal, to jsem já, jako vyplnil jsem to a ještě znám místo nějaký údaje, napsal jsem to já, který marně tebe, ty robote, žádá už 3 roky o posranou fajfku. A na to jediný mi přišla odpověď, že můj účet nemohou registrovat. Jinak nikdy mi ani nikdo neodpoví. Takže stejně žádná registrace neproběhne. Tam je ta komunikace stejně jako pofidérní, plus se stává třeba muzikantům, že jim v podstatě chodí upozornění za porušení autorských práv na jejich vlastní písničky, které hrajou třeba na svých streamech, což je taky velmi komický. A nedá se to vykomunikovat. No. Můžu se zeptat, mě by hrozně zajímalo, když je dobrý herec, je to spíš na tom, že je dobrý režisér, nebo je to o tom herci, aby dobře zahrál tu svoji roli? No, teď to se zeptej, jo, on je teď už režisér taky a já jsem furt jenom herec, no, tak to se zeptej. Já myslím, že se dá i nějaký, jako, třeba typy herců, že jim ten režisér jako pomůže, nebo že z toho může udělat i on, jako využít toho, co ten člověk, respektive takhle, někdo třeba nemá úplně nějaký dar nebo talent na něco, ale ty když víš, jak s ním, jako jak využít jeho přednosti a postavíš to na tom, tak si myslím, že se to dá jako ovlivnit prostě, jo. Ale, takže ho staví do správní role. Ale jinak, když je opravdu špatný herec, tak z něj prostě ten režisér neudělá. Já mám zkušenost právě z natáčení několikrát, že já si myslím, že jsem jako úplný dřevo, jo, na natáčení tady toho a tak, ale když jsem měl člověka, který ve mně opravdu věřil, dával mi nějakou roli, která mě opravdu sedla a cítil jsem tam ten komfort, tak se mi hrálo jako fakt dobře a oni s tím byli relativně spokojeni s tím výkonem. Zatímco když jsem přišel do nějakého prostředí, který jsem jako vůbec neznal, dali mi předhotovou věc, já jsem nebyl schopný ničeho. Tam jsem nedokázal přesvědčit ani sám sebe na to, že držím nějaký ovladač třeba, jenom abych prošel nějakým konkurzem třeba. Takže mě zajímal právě ten váš pohled. No, dobrý herec by měl zvládnout i to, ale není to jednoduchý. No. U nás tady v Čechách to není tak rozšířený, ty castingy, ale v Americe jdeš na casting a jdou tam ty největší hvězdy. Jako, jo, to je prostě běžný, že se zkouší, jestli si na to vhodnej, jestli ty tváře, prostě jestli ten pan herec a ta paní herečka, nebudu říkat jména, k sobě prostě správně pasujou a dělají to jako ty největší jako hollywoodský hvězdy, protože to tak je vlastně správně. A u nás je to tak, že se prostě bere první dobrá, vy se nám tam líbíte, takže vás vezmeme. Tak my jsme tak malej rybníček, jakože a dělá se toho tady tolik, že na tyhle ty věci podle mě tady není zase tolik času. A proto se občas teda stává, že člověk vidí v televizi dost šílený věci.
No. No pak je druhá věc, jako, že třeba to mám jako zase já ten pohled, a to je můj problém, že já se stydím na ten casting jít, já prostě nejsem schopný jako to dělat, protože o tom nic nevím. Říkám si, před mnou byl tenhle týpek, který říkal tu samou větu, aniž by věděl kontinuitu nebo kontext toho celého nějakého projektu nebo filmu. A strašně, jako já jsem byl dvakrát v životě, já už nikdy v životě nebudu. Jak, trochu mě to uráží samozřejmě, jako nějakou ješitnost. Já rozumím tomu, když by mě obsadili a řekli, a teď potřebujeme s tebou zkoušet, jak to jde nebo nejde. Ale to je moje chyba, to já o tom vím, jakoby, jo. A, no a já nevím, co jsem chtěl říct, už mě to, jo, mě samotný už to přestalo bavit to vyprávět. Tak ale mě to zrovna zaujalo. Co děje, že já něco říkám, pak si říkám, ty vole, Řekli byste, že i po těch letech zkušeností stále pracujete s nějakým studem a s nervozitou. Je to něco, co člověk kontinuálně musí pořád překonávat, nebo je tam nějaká fáze, kdy to opadne úplně? Když odpovím já nejdřív, tak u mě, já jsem de facto asi v divadle ještě víc nervóznější a stud tam je určitě, nebo při prvním, jako prvním dnu s nějakýma lidma, s nějakýma hercima třeba, který jako osobně neznám, nebo ten štáb neznám, tak jako já se stydím, no. Jsem si polišťující slyšet, protože člověk se na to kouká z hlediska diváka, pozorovatele a říká si, tak to je zkušený pan herec, ten už musí být zběhlej ve všem. No, tak proto já se asi schovávám celý roky do těch škatulek, těch jako to tele a takovýhle, protože tam každý ví, že to je sranda, takže tam se jako nestydím. Nepůsobí to reálně vlastně. Ale vážně to jako... Co? No co nevím, vy, jestli máte jako, jestli to vnímáte stejně? Promiňte, ještě hned těchám, ale jakože třeba v divadle, v činoheráku, to není tak dlouho, tak to jsem byl úplně vynervovaný, ale úplně. Protože já jsem taková povaha, myslím, že on taky, že když už, tak to musí být tak jako precizně udělaný, aby to prostě fungovalo. A já mám strach nebo nervy z toho, že to neudělám tak, jak mám, a tím budu jedním z těch dílků, který ten večer jako posere prostě třeba. Mm-hmm. Jo, že se to tak jako rozsype. A tam měli kluci tendenci dělat fóry do toho představení, když tam měli být. A mě už to prostě jako vadí, protože já vím, že ten fór udělat můžu, ale tam nejsem o toho. A proto jsem byl nervózní, protože to byl nějaký složitý text na pamatování. A já jsem chtěl, abych splnil to, proč jsme se sešli a proč to vůbec jako hrajeme. A to jsem byl úplně pekelně vynervovaný. Ale jakože jsem málem omdlíval. To byl se strašný. Asi ta zodpovědnost je to, nebo nevím. No to rozhodně. To, co dává on, nebo dával to, abych prostě jako nedal takhle vůbec. Ono se to nedá takhle jako bagatelizovat, něco jiného je hrát ve filmu, v seriálu, přijít v 7 hodin ráno a vidět tam 10 lidí, který člověk vůbec nezná. Něco jiného je hrát ve filmu s lidma, který zná naopak 20 let. Něco jiného je pracovat s někým, koho znám 40 let a mám ho rád a vím, že se mu můžu jako oddat a věřit mu i ve věcech, o kterých si třeba já osobně jako herec nemyslím, že jsou správný. Něco jiného je na divadle dělat s někým novým, protože ten někdo novej tě může toho spoustu naučit a když se mu nestavíš na zadní a neděláš za sebe, jako že ty všechno umíš po 40 letech hraní nebo 35, tak se můžeš spoustu věcí dozvědět. Je to hrozně variabilní, tahle ta věc. Ale co se týče toho studu, já myslím, že většina lidí, který herců nebo hereček, který tu práci dělá už dlouho, ale ta v sobě mají nějaký přirozený stud, protože kdyby ho neměli, tak by právě skončili tam, kde jsme dneska začali, a to, že by třeba taky mohli nahatý někde vyvádět bůh ví co. Rozumíte? Ten stud je podle mě přirozený a je správný. No takhle, já se vlastně stydím jako v prvním okamžiku všude a furt. Já jsem se vybral úplně blbě, jakože, nebo rodiče mi vybrali, já nevím. Teď na rozdíl od Jirky, který to má jako já to pořád tuhle profesi vlastně celoživotně beru jako, nevím, tyva, takový jako náhodičku,
Furt mám pocit, že někdy v životě to vole budu něčím jiným, něčím, nebo někým jiným, někým, kdo té společnosti pomůže, nebo jako, a už se to nikdy nestane samozřejmě, že jo. Já to furt bylo jako provizorní, jako že tyhle, no, jak jsem byl někde v televizi, jako dítě, pak jako ve škole, no, pak jako později. A furt to je takový jako... Jasně, ale když potom něco natočíme, ty něco napíšeš prostě, i to režiruješ, tak tě na tom přeci záleží, ne? To bez pochyby, to bez pochyby. Já, chceš, aby to bylo jako dobrý a my všichni to chceme, ale ten stud prostě je všudy přítomný. Já to mám fakt jakoby vlastně jinak tím, že jsem jako, já prostě nezvládám, ale to je můj problém, myslím, že to je i fakt o tom studu, jako dělat něco jiného, někam přijít, že tě obsaděj, hraješ v tom, říkáš věty, který někdo napsal, někdo blbě třeba, nebo z mýho pohledu blbě. No a to je jako pro mě jako fakt peklo. Na druhou stranu, kdykoliv jsem zkusil něco jiného, tak jsem se nabil držku, tyho, takže tohle jsou furt jako bez odpovědnosti vydělaný peníze, na rozdíl od chirurga nebo někoho, kdo si veme úvěr a snaží se udržet firmu. No, tak je to pořád ta zodpovědnost, ale tvojí značky, více méně tvojeho jména, jakým způsobem jsi vnímaný, že v té veřejnosti, takže asi, já si myslím, no, že tohle já zase takhle prostě nemám. Ale někdy, někdy se může zaměňovat, někdy se můžou zaměňovat dvě věci, a to je stud a tréma. Víš? No, určitě. Určitě. Dokázali byste to nějak jednoduše definovat, jaký je rozdíl mezi tady těma dvěma pojmama? No, myslím, lidi to často z mýho používají... hledisku, že stud je víc osobní, tréma je víc pracovní. No jasně. Jako stydění je třeba, že se stydím za to, jakým způsobem to hraju, nebo cítím, nebo je mi trapně, jakoby před kolegama, že se jako stydím být emoce, nebo to, ale a tréma je jako strach spíš z toho, že to... Že se lže člověk jako herecky, no, třeba, nebo profesně teda, no. Že jako bude ostuda. A já jsem si teda kdysi řekl, a od té doby jsem se trošku uklidnil, už to dávno, že vlastně na jeviště, že vlastně asi se nestane, aby někdo z diváků vylez na jeviště a tohle strašně mě nakopal do koulí nebo mi rozbil hlavu. Já jsem si fakt tohle řekl, to se asi nestane, a od té doby jsem se trošku uklidnil. Ale to je vlastně jenom o to, to že nejhorší je přece jako fyzický násilí, ne? Co jinýho? Jako ono tak budou pískat nebo nebudou tleskat, ty vole. A to já bych ale jako když jdu přijela dát jim na tlamu. Počkej, ty. Ale mě to napadlo si... taky tohle. Ne, radši, ať mi někdo přijde vyloženě vlepit facku, než aby mě vybočil. No tak Will Smith dal pěstí přímo na Oscarek, že? No ale to nebolelo. To bylo jenom jako... No ale jako fyzická, ale to stalo se to, ale to trapas, no já vím, ale je to jako trapas, ale mě by jako, mě by vadilo, kdyby mě někdo přerazil nos prostě v divadle, jako na jevišti. Cizí člověk by byl, protože to jako bolí. A mě by to vadilo, možná i mimo jeviště by mi to vadilo. No tak to taky, ale právě, že jsem se uklidnil, že jsem řekl, tyhle věci se v divadlech asi nedějou, protože jsem se o tom dýne nedozvěděl, že by někdo v Národním divadle z 8. řady se dostal až dopředu, vylez na jeviště a načudil Frantovi Němcovi na rypák, se nestalo. Takže jsem se uklidnil. Jako, protože mají jako tak křičají, jdu, jo, to jako jasně, ale... Mají tak velký stud, vylez na to jeviště, že to radši neudělá. Ne, ono to bude tím, že tam nechodí ožralý. No, ano. Já do divadla nechodí nikdo ožralý. No, má zkušenost s prací v divadle, povídá něco trochu jiného. Teda. Chvilku jsem pracovala v divadle ABC a tam to bylo docela běžnou záležitost. A to jsem byla za barem, ne? Teď jsem to chtěl, ale ty diváci chodí, ty nechodí tolik. Do Národního divadla podle mě nechodí tolik. Tam asi je nějaká úroveň kultury a trošku. A na partičku, to je. Jo? No ty. No tak to se musíš sundat, ne, aby to bylo to zábavnější, ne? To k tomu spadá picí hra, prostě, když řeknete nějaký for, nebo když Geně nebude vědět, tak prostě se napijem, ty jo, seš na šrot prostě během 20 minut. My tak. Jo. Já piju. Prosím tě, Michale, bude to 24. Dej těm lidem naději, že třeba ještě příští rok přežiješ. No, tak co? Vy hrozně spěcháte vždycky na těch rozhovorek. No, tak mám ještě mluvit furt o té trémě, ne? Jestli nechcete, tak nám to jako takhle úplně bohatě stačí. Nekyně, přišlo spíš, že se to není příliš zatěžkaný takový no, jako... No, ještě se pojďte o něčem povídat. Víš? Mě napadá otázka, která taky ale zabrušuje do psychologie, je taková trošku těžká.
Nebude vám vadit, když ji položím. Mně jde o vás. Jo. Mě by zajímalo, jak moc, ono se to nedá asi obecně říct, ale předpokládám, že to herecké povolání je zatěžující na psychiku, protože vstupujete do role nějaký jiný postavy a částečně asi přejímáte emoce té postavy, ne? Prostě v podstatě musíte to prožít s tou postavou. Nebo jsou metody, kterým myslím, se dá myslím, že v Jirkově případě jako určitě. Já jsem furt v tomhle takový jako skeptický, rezervovaný, přijde mi nevhodný, aby když mě režisér řekne, abych se rozbrečel, nebo to, tak mě to přijde mrhání citama pro nějaký lidi v publiku, protože se dějou daleko horší věci, kdy mám já plakat. Ale rozumím tomu z určitého pohledu, že to k tomu patří. Akorát já to mám hold takhle blbě jako nastavený. Mm-hmm. Čili já moc do těch... Já jsem to taky moc neodehrál, takovýho typu... V divadle, kde, ale myslíš. No, jo, kde vlezeš do postavy. Jinak jsem to odehrál dost. V těch filmech to tam, jo, ale, no jasně, ale jakože, že mě se to moc... Já jsem nikdy nehrál takovýhle role jako Jirka, do kterých tě to asi opravdu pohltí, protože vím, že když jsem jenom točil film a hrál jsem jako smutného pána, který se chce oběsit, tak už jsem pak jako čtvrtý den už takovou náladu měl, tyjo, jo. Hmm. Jo, ale tady to je asi jeden asi z prostředků taky, jak to těm lidem dát, že? Takže to asi si myslím, že tohle ty třeba máš, ne? No, samozřejmě, ale jako těma letama toho hraní, to já hraju divadlo opravdu intenzivně a dlouho, tak se to mění a nemyslím si, že úplně třeba k lepšímu. Jo, že když jsem byl mladý a hrál jsem třeba 6x do týdne jednu z titulních postav, jako je třeba Caligula nebo tak teď si nespomenu ani na jednu. Caligula, Král Oidipus, Mozart, Peer Gynt, tak to jsou všechno role, které končí smrtí. Caligulu propíchají senátoři, Mozart zemře na podchlazení, ten Král Oidipus si vypíchne oči a odchází. Tam se mimochodem končil úplně nahatej na jevišti taky, třeba když už jsme si vymyslela paní režisérka, že to představení celé začalo v přítomnosti a končilo vlastně v té době, kdy já jako úplný ubožák jsem doles nahatej vlastně na forbínu a řekl jsem monolog, úplně nahej. No, prostě to tak bylo. A v té době, to je tak 20 let, tak jsem z toho nebyl úplně jako v pohodě. Prostě jsem chodil a rozpouštěl jsem ten stres a ty věci alkoholem, ale teď jde o to, jestli to člověk zvládne tak, aby neskončil na léčení a jestli to prostě ukočíruje a to je hrozně těžký při téhle práci, protože ten alkohol ti rozpustí prostě to, co by si normálně odnes domů a tam potom s tebou není jako vůbec žádná sranda. Myslíte, že nejde to jako izolovat, že je to vyloženě jenom pro to pódium? Prosím tě, samozřejmě, jako že to jde. Jako, je to práce jako každá jiná a když prostě jsi výsostný profesionál, tak si myslím, že dokážeš se na sebe takzvaně dívat těma druhýma očima, že to neprožíváš tu chvilku tak, že opravdu umíráš, ale že jsi skutečně herec a že to se teďko děje v tu chvilku jenom jako. Jo, ale já jsem to celoživotně tyhle věci moc nedokázal. Já jsem, abych to hrál dobře, tak jsem většinou prostě do toho musel vstoupit úplně na plný pecky, protože mi asi patrně chybí tenhle ten profesionální talent. K tomu se na to dívat jakoby ze zhora. Hele, a my jsme spolu leta, jako my jsme se třeba o tomhle nikdy nebavili, a jsme se leta nevídali a myslíš, že to je jako... Jakože to podstupuješ každý večer, no. Je proto, že tě ten samotný stav naplňuje, nebo že tě těší, že to někdo jako vnímá na druhé straně, jo. Diváci? Jako tak teď, když už jsem starší, tak už intenzivně vnímám to, že jsem schopen, když se povede večer, jako třeba zrovna včera v Ungeltu, se nám a to cítíš, že se to představení ten den povede. Ne každý den se to povede tak, aby byli třeba zrovna diváci, kteří jsou empatičtí vůči tobě, aby jsme oba dva jako herci, které tam hrajeme jenom ve dvou, byli v
v té správné náladě, aby se zrovna povedlo to, že zrovna ten den ti to dá, nějak to do sebe zaklapne. A když se povede takovýhle večer, kterých je teda většina, no, ale to měřítko je jenom tvoje v tu chvíli. Ne, to měřítko jsou lidi. To měřítko je to, jak jsou potichu, jak, jestli tě sledujou, jestli šustějí, jestli to cítíš. Ten feedback od těch lidí cítíš. A já už dneska, a k tomu jsem se chtěl dostat, že vlastně jsem z těch velkých divadel a velkých scén, včetně třeba shakespearovských slavností na Hradě, kde hraješ v obrovském plenéru pro 600 lidí, tak jsem se zaparkoval v malém Ungeltu, kde, a zrovna jsem včera o tom s klukem, který na tom byl, potom mluvil, že já si tam můžu dovolit úplný filmový detail. Že nemusím prostě rvát kulisy, že nemusím za každou cenu brečet, prostě křičet, že tu intenzitu toho prožitku můžu těm lidem dát bez těchto těch vnějších jako projevů. A to je pak mnohem větší plezír hrát to představení. No ale musíš a prožít to sám pro sebe přece. Jako, když má někdo koníčka, jet rychle auta, no, že podstupovat denně takovouhle jako věc, tak musí tě jako tebe samotný. Tak musí tě to samozřejmě bavit. Já si uvědomuju, že jako si vybavuju pocity, že jsem věděl při nějakým vážném představení, že jsem ty vole někde udělal nějakou pauzičku, ty jsem úplně cítil, jak se ty lidi jako vodím, je to hnusný. No, jo? Ale že vlastně to asi to mě v tu chvíli, jako by přišlo, když hraješ tenis a trefíš ten balon, tak ale jak máš. Ale mě to taky v pohodě, že ve chvíli, co máte živý publikum, tak hrajete s tím publikem, že vnímáte, co já mluvím vůbec, já teď mluvím vlastně vůbec o té profesi, rozumíš, teď ani neřeším. Toto jádro jako, té profese, no, okay. Že já, jako třeba pro mě tohle dělá každý den, nebo to, já to nedávám. No, pro mě to prostě už dneska znamená velký plezír, protože hraju jako fakt zajímavé hry, že to nejsou kraviny, jako nebo kraviny, ne, kraviny. Ne. To ne, ale že to jsou hry, kdy vlastně, když si to člověk prožije tu hodinu a půl, dvě hodiny a to představení se povede, lidi zatleskají, tak já vlastně už dneska z toho divadla odcházím vlastně dřív, ještě jsem říkal, když jsem odehrál ty Perginty a zavřela se opona, tak jsem říkal, ty vole. Takže teď já jsem úplně vyfluslej a lidi odejdou domů a jsou třeba šťastný nebo naplněný, nebo zažili si něco, že zapomněli na svý problémy a díky tomu, jak já jsem hrál, tak prostě na hodinku byli někde v jiném světě a já teď tady sedím úplně vysátej. Ale to se už změnilo, těma lety se to změnilo a tím mým přístupem se to změnilo, že já už dneska odcházím, když se to divadlo povede, doufám, stejně vlastně spokojený nebo naplněný tím, že se ten večer povede a že jsme si vlastně dobře zahráli. Jako když si dobře zahraješ tenis a máš dobrýho jako kamaráda, sparring partnera, s kterým prostě ti to jako jde. A jdeš tam odsaď do šprchy a jsi vlastně spokojený. No tak něco takového. Já mám ještě teď, abych to trošku jako zase jako srovnal. Popíšu vlastně ten rozdíl mezi náma dvěma, ale přitom je to stejný ten, a já mu to jako zvědělám legraci nebo té demagogie. Tak on s panem Třískou hraje na Hradě Shakespeareovy slavnosti na snahejma prdelema. Já? To když předepsal ale Shakespeare. To mě vůbec nezajímá, kdo to předepsal. Jseš na Hradě a máš holou prdel a pan Císka. Já, když tu prdel ukázal v té samé době, v nějakém teletele, tak to bylo jako ty vole. Ale jsou to obě stejný prdele. Je to demagogický, co říkám, samozřejmě, to si víte, že tu diferenciaci pociťuju. Ale jenom to takhle jako, víš, že vlastně jsem... Je to tam jiný ten kontext, jako do něj rejt, jo. Ale je to furt stejná prdel. A oni ještě navíc ukazují na Hradě. Na Hradě. Já jenom v nějaký komerční debilní televizi. Ale oni na Pražském Hradě jdou a slíknou se. A denodenně. Jo, a to jako jim projde ještě chválej, že to napsal nějaký bambulaty. A ještě jsme za to i dostali prachy. No tak co pak, to je jediný, čemu rozumím, ty vole. Proto jsem jí ukázal v téhle tady taky. Já to taky nedělal, protože chce, aby viděli prdel. Ale že za to mám prachy, ne? No, já jsem jenom, jak jste mluvil o tom, že vás vlastně teďka už dokáže nabít ve výsledku to herectví a není už to jenom, že odevzdáte tu energii, není to spíš tím, že už máte tu roli tak dobře naučenou, že už vás to vlastně nevyčerpává, protože nad tím nemusíte tolik přemýšlet, ale už jedete třeba na nějaký automat? Ne, to určitě ne. To myslím, že to je nějaký vývoj asi...
To je letitý vývoj toho divadelního herce. A vlastně to není nic novýho. Je, že prostě lidi, kteří to divadlo hrajou jako intenzivně a celý život, tak vlastně se ve finále začnou vracet na ty místa, jako je Viola, nebo ten Ungelt, nebo na ty menší jeviště, protože zjistíš, že méně je více. Je to taková jako košiletá záležitost, ale prostě to tak je. Když bylo 35, tak jsem lítal jako Pergint, rval jsem prostě, skákal jsem po jeviště jak blázen, vyhazoval jsem holky prostě nahoru a když jsem umíral prostě, tak jsem to, a ta exprese byla jako maximální, doufám, že únosná, ale asi jo, když jsme to hráli 180krát, ale dneska už jako nemám tu touhu a nepociťuju tu potřebu se takhle expresivně vyjadřovat, protože ty věci, které já jsem chtěl dát těm lidem na odiv, jsem v té době jinak než expresivně zahrát neuměl. A dneska, protože už jsem zkušenější, starší, mám odehráno tisíce představení a taky prostě tím Přirozeně že to ještě tolik nepohltilo, že? Přirozeně se vlastně schopný. Člověk dostane k tomu, že už nepotřebuje k tomu hraní a k tomu, aby ty lidi zaujmul tolik ty exprese a že už vlastně jde víc dovnitř. A s tím i souvisí to, že když už potom to máš víc vevnitř a už tolik jako se nedrásáš před těma lidma, takže z toho vlastně ve finále máš požitek i ty sám. Jo. Z tohohle se všichni ty gameři a youtubeři úplně poserou z tohohle toho. To mi budou rozumět toho, každý slovo. Já si myslím, že si z toho můžou lecos vzít, protože ne, že bych to chtěla srovnávat, ale v podstatě třeba ten live streaming, tak to je taky částečně představení. Člověk dělá show pro lidi, ale dělá ji třeba 8 hodin v kuse, někdy i 12 hodin. A spoustu streamerů právě potom bojuje se syndromem vyhoření, často jako krachujou právě na tom, že oni se snaží ze sebe brát úplný maximum. A co tam dělají celou tu dobu? Tomu absolutně nerozumím, co tam dělají 12 různý hodin. Témata, buď jako diskutujou, ale teď je vidět, že je to cílená diskuze tak, aby byla třeba vtipná nebo aby byla zábavná. A vlastně veškerý ten krok často je mířený k tomu, aby to bylo efektivní a aby to bylo úderný. A tohle, když člověk dělá 8 hodin denně, v kuse, tak je to podle mě úplně likvidační. No to rozhodně, ale hlavně třeba, co se týče mě, a to jsem poznal, když mi Michal párkrát pozval na svou partičku, za což jsem mimořádně rád, protože jsem zjistil, že to prostě neumím. Že sice si můžu říkat, že jsem herec, ale americký herci prostě umí tancovat, zpívat, umí konferovat, umí, já nevím, co všechno. To znamená, jistě by prostě zvládali i tohle. To znamená, na daný téma okamžitě vymyslet něco vtipného. A musím říct, že třeba ty první, já nevím, třeba jsem s váma byl 15krát, viď, nebo 10krát, ale já při těch prvních představeních jsem nestačil říct třeba ani slovo, protože než jsem jako se něco vymyslel, tak už dávno byla další hra. A říkal jsem, Michale, ty vole, jak je to možný, když jak já jsem takový poctivec, a on říkal, no, protože moc přemýšlíš. Protože prostě jako divadelní herec prostě nad těma věcma moc přemýšlíš. Logicky, když to dělám 90% mý práce nebo 80% je v divadle. A bylo to pro mě zjištění, který mě vlastně nakonec strašně potěšilo, protože ta zkušenost po 50 letech, když člověk zjistí, že něco vůbec neumí, je jako šílená. No tak jako, hele, zase to není, že vůbec neumí, ale ono tam je to fakt specifický v tom, že ten člověk, který to dělá, tu partičku, musí v nějaký okamžik už zjistit, že, a to je problém každýho, kdo se tam objeví, že vlastně má pocit, že on tam je a musí něco předat, nebo něco vytvořit, nebo být součástí, nebo reagovat, nebo prostě něco. No součástí musíš být, když jsi tam tý partičku. To jo, ale aktivní, ale jakože přece teďka je tato hra, tu hraje on s ním, no tak musí něco předvést. No. Ale ono to není o tom, já jim furt říkám, to není o tom, že musíš něco předvést, to přijde samu. Víš, že jsou různý druhy, jako těch her, nebo jak tomu říct, kde vůbec není nutný tomu jako dělat legraci nebo snažit se. Ono to samo přijde, protože to tak jako
těžko se to vysvětluje. Já to budu rozumět. Už ví, víš, anebo vlastně, když jsou čtyři lidi a není nutný jako udělat vtip hned, protože to takhle jako nějak jede. Uh-huh. A my už víme, nebo já v každém případě to vím, že ty vole, v tuto chvíli je lepší to nechat ještě běžet, než udělat srandu. A když tam někdo přijde, a i u něj, jako je to jako logický, že prostě tam je, přece tam nejde, tady nejsem vlastně, proto. Moc se snažíš a ta ale, snaha... Ano, ta ale to není jako, že šprcká snaha. To je snaha o to, že já jsem přece tady proto, abych něco předvedl. No. Mm-hmm. Přece tady nebudu jen tak. Ano, ano, tak tomu musím něco dát. Ale protože ještě jako nevíš úplně, neznáš ty schémata, tak to děláš třeba zbytečně, protože prostě už ti to ujede, ty vole, ty si připravíš štěp s čepicí a s tímhle, ale vlastně ono už to jede, protože ty nevíš, ty si to neuvědomuješ, že to je furt, přestože ty principy známe, že to je furt improvizace, to znamená, že ani já si umím představit dokonalý tvar vždycky v tu chvilku, ale vlastně vím, že to vlastně není možný. Mm. Až na výjimky, kdy to fakt jako jo, sedne. Jo, někdy to sedne úplně fantasticky. Ano, tak vlastně to nemá vůbec smysl řešit, protože čtyři lidi nepřemýšlejí stejně. Prostě nepřemýšlejí. Mm. Ale s tím souvisí mimochodem i to, o čem jsi mluvila, že mě tohle jako neláká, přestože třeba v určitý době covidu jsem si všiml, že spousta hlavně muzikantů, ale i herců se snaží prostě dělat tyhle ty live streamy teda. No proto já jsem si ten Instagram založil, protože mi nakukali, že live streamy, že to bude fungovat, já jsem zjistil, že to vlastně takhle vůbec nechce. Ale já jsem ten typ, který právě to live je pro mě vlastně, tam je ten problém, protože já jsem rád dobře připravený, dobře umím ten text, to všecko umím a když potom vlezu na jeviště, tak už tam si to rozžívám, ale ve chvilce, kdybych měl jít na jeviště, tak jako na třeba tu partičku, kdy nejseš nic, tak tam já jsem jako v koncích. A to je třeba jedna z věcí, kterou já bych potřeboval, nebo... No, ale to tě skurvilo to divadlo takhle. Přesně. No přesně. Ne, protože proto jsem tam vzal, že když jsme byli mladí, tak jsme se takhle přiživovali. Nebo jako živili. Jo, no takhle jsme si dělali srandu. Jsme neměli nic a jezdili jsme po nějakých klubech tenkrát a připravení jsme to neměli. A tam, tam vám improvizace šla teda? No. Ano, tak šla z našeho pohledu. A tak nám bylo třeba 20, 18 nebo kolik a člověk byl drzý a tyhle ty věci si nepřipouštěl. 650 už jako prostě... To je ono furt neselhat. No, jasný. Takže tam je to prostě hrozně moc to ego, že já už... Proto mě to jako vlastně neláká. Tohle, i když třeba si myslím, že když bych to dělal nějak pěkně, nebo když bych vymyslel něco na, já nevím, 20-30 minut, no, hodinku, když bych prostě dal těm lidem, těm svým lidem vědět, že teď pro ně hodinu budu, tak já se s nima rád budu povídat, ale muselo by to být... To není, ty volíš. Právě, ale muselo by to být v podstatě jako taková beseda toho, že bych jim řekl, hele, tak jo, tak dneska jsem doma sám, z Maybe jsem už to byl, mě zabilo, víš co, tak já vám teďko hodinu si s váma budu povídat, ale... Potřebujete nějaký jako rámec pevný. Nemyslím si, že nezvedám čísla ani tyhle svým kamarádům, už jenom těm, který mám v těch oblíbených, to je asi 7 lidí v mý rodiny. Představa, já už vůbec nezvedám telefon. Představa, že ještě někdo se mnou bude chtít přesně, mluvit. No, to je další věc, kdy... To je třeba 300-500 lidí najednou, který jsou... Jasně, ale o to jde. V vašem případě by to bylo třeba 3000 klidně. No. Jasně, já vím, že by ty lidi byli asi spokojený a já bych v tom možná našel nějaký smysl, ale já fakt pracuju docela poctivě a dost a jsem strašně rád, když nemusím s nikým mluvit. Hmm. A tady jsem jenom kvůli tomu, že mi zavolal, jinak byste mi sem nikdy nedostali. Tak děkujem. To si vážíme. Tady poděkujte. A jemu už jsem děkoval. Tady Hněráčkovi. A to chci říct, ale on jako, to není, že by selhával na partičce. Jenom cítí sám na sobě, že jako to mohlo být jako geniálnější nebo vychytanější. Hmm. To si myslím uvědomujeme, protože to si jako uvědomujeme. Ale jako vtipné je, a co je horší, že vlastně ty lidi neřešej, jestli on zvládl princip té hry, ale smějou se, protože Jirka Langmajer dělá legraci a dělá jí jako dobře. Akorát, že úplně třeba nesouvisí s tím zadáním, jo, ale těm lidem to je na druhou stranu, těm lidem to je jedno.
Jirka, jako protože trapnej není, protože jsme tam spolu hráli nějaký kraviny a on byl jako byl vtipný, ale vlastně se to netýkalo úplně tyhle nějaký abecedy, já nevím, to není důležitý. Ale vtipný to bylo, no tak oni se smějou. Když to já jsem ten, který jako místo toho bych to nechal být a bylo to v pohodě, no tak já pak za ním říkám, ne, tady to nedělej ještě, ty vole, schovej si to na jinde, že jo. Takže tímhle já mu taky jako nepředávám, ale já to jsem měl proto, abych ho no jako ne, dostal do jeho nějakýho. Fakt hrozně dobrá zkušenost a dneska už vím, že to bylo moc dobře, abych to pochopil, jo. Protože většinou ty špatné zkušenosti tě posouvají dál. A je to a speciálně tady, ono to je taky fakt vo, my jsme ze začátku byli taky nervózní. Já když jsem byl na Slovensku to dělat, tak jsem taky byl takhle, jak víš, jako taky jsem nevěděl, snažil jsem se být jako, no. jako nějak tomu tak odevzdat, ty vole, protože jsem tady kvůli tomu. A ono se to, myslím, de facto tu rychlost nebo tu improvizaci nebo něco naučí téměř každý. Jako kdybych s nima jezdil víš, rok třeba, jako cvičit, tak si myslím, že to člověk natrénuje vlastně. Jo. No, já si myslím, že jo. No ale přitom, přestože jsme se mnoho let neviděli, tak teď už prostě pár let spolu začínáme pracovat různě, jsme spolu začali hrát v Lajně a to, tak ale co já na tom pokládám za jakoby největší zázrak je to, že i tak si rozumíme. I přesto, že to teď vypadá, že každý z nás je úplně jiný, což je jiný. I on má absolutně prostě neví, co s divadlem. Já zase tak ale když on mi režíruje, tak já ale vím, co po mně chce. Když jsem si na vás dělal přípravu, tak jsem si všim v jednom rozhovoru zmiňujete, že nemáte doma počítač a nikdy ho mít nebude, nebudete. Vy fakt nemáte doma komp? No máme, ale Adeli. Já nechci si jako mileniál, prostě, no, co ale říká, že prostě bez počítače neexistuje život, ale no, jak bez počítače můžete fungovat? Ne. Jako ty nejdeš jen tak, jako třeba se pacuje, no jo? Vůbec. A to používáte dnes na všechno, přesto nakupujete, zjišťujete informace. A třeba i úřady a tak, jako z praktických záležitostí. Já mám všechno v telefonu. Jo. Já to, co potřebuju, mám v telefonu. No, já nepotřebuju. Jako já obsazenou. Je to celá nevadí, jak je to jako malý, ale jako jestli vám to vyhovuje, tak jako dobře pro vás. Absolutně prostě ty dny, měsíce a roky, které vy strávíte u toho počítače, já trávím úplně jako jiným způsobem. A vy si představujete, že já teďka non-stop sedím u počítače a hraju hry? Já si vůbec nic nepředstavu, chraň pánbu, prosím tě, chtěl bych si něco představil. No ale ty sedíš u počítače proto, protože dost často píšeš na tom čase. No to jo, ale přiznám se ti, Jirko, že i někdy jako se podívám na nějaký stránky nebo třeba i ale já se taky podívám, nebo ale to já taky, ale to já všechno dělám přes telefon. No, já fakt vážně. Rozumím, jako no. Tak, ale podívej, dobře, to máte co se týče práce, pro mě důležitý e-mail. Protože zase mluví o práci, ty vole. Co se týče no a ty píšeš nám takhle ty všechny ty maily takhle, jo. Tak to mě hrozně štve to psát na telefonu. No, ale já píšu, ale já, víte co, já komunikuju s lidma málo. O to ne. Nebo to odpovídat na co nejvíc. Jako stačilo by, kdyby jsi měl počítač ne. A mohl si komunikovat. Hey, jediný, na co potřebuju počítač je, a to ještě ne svůj, že Adele pošlu nějaký věci, které potřebuju vytisknout, tak jí to pošlu na její počítač nebo na nějakou, to nevím, jak se to vlastně, prostě jí to pošlu a ona mi to vytiskne, to je všecko, na co bych to. A to vlastně. Tak tím se asi dostáváme k otázce, jestli hrajete hry. Chápu teda, že těžko. Jo. Nemáte na čem. Dámu, šachy, pekseso. No, bohužel jste si pozvali člověka, který tady je úplně vlastně omylem. Protože já vůbec nejsem hravej. Jako hravej jsem v tom slova smyslu, že jsme si třeba na konzervatoři spolu hráli na něco. Ale to není hravost, o který vy mluvíte. Jste jako žádný ani takový ty hry s lidma, kde opravdu, já nevím. No. Nejhorší je třeba herecký, že se soudí herci a budou hrát fotbal. Jo. To je to nejhorší, co může být. Nebo ty hokeje. Protože to jsou herci. A oni zapomenou, že nejsou. Jsme herci. Já jsem s tebou byl hrát fotbal, takže. No, tak to jsou herci. To jsme herci. Jakmile na mě začne řvát kamarád, ať mu přihraju prostě, tak bych nejradši šel do prdele. Prostě já to nenávidím úplně. Takže jako nic. No nic. A to až
úplně nejhorší je, že když jedeme třeba někam na dovolenou a jeli jsme třeba s menšíma dětma, tak jako pojďme si dát slovní kopanou. No to úplně to jasný, ale bych zešílel. Tak tomu jako, klasická zábava na cestě. To je opravdu nechutný. Jako pojď s náma hrát karty. Nikdy, a přitom herci hrozně rádi hráli karty. Jak on se vyhýbá furt těm tématům jako současnosti, veď? No jako, hele, já jsem si v pohodě. Já jsem si překvapený, že ani karty. Ani karty. Ne, ale já ani, já nemám jedinou hru v telefonu. Ani jednu. To je v pohodě, já taky ne. Tyvo, tak já to mám nadspaný až po bokra. Ne, já to nemám vůbec. A vůbec mi to neláká. A nikdy mi to nelákalo, nechápu, jak je to možné, ale je to tak. Ale v telefonu to jsou jako zabijáci času, to často jako nenabízí nic moc, ale na tom, na těch kompech nebo virtuální realita, to pro vás musí být úplně nepředstavitelná věc, ne? No, jak to můžeš vědět? No, protože jste nikdy nic takového neskusil. No, já myslím, že ne, já chci vědět, proč bych žil ve virtuální realitě? Já nechci, abyste tam žil, ale že byste to jenom jako zkusil jako nasadit na hlavu, rozlídnu se a řekl jako si, já jsem v úplně jiném světě, ale přitom fyzicky jsem tady. Aha. A to už máte nějakou dobrou, jo? O, dobrou, já jsem naposled jel v nějaký káře muze tím strašidelným zámkem. Tak? No. Ne, počkej, takhle. Třeba někde v Doha, když jsme jeli se potápět, tak byla ta formule, to jo, a že jedeš chvilku potom, tak to bylo jako zábavný, ale ani tam jsem nepocítil tu touhu jako bejt lepší než ty přede mnou. To je o tom, to je, že jo? No, není, hele, není. Další věc je, že ono ty vole, myslím, že po 50 už tě to prostě nechytne. Máš opravdu jiný životní priority a starosti. No, to taky, no. Já jsem taky, to říkal jsem dříve, ty hry hrával, co? A teď už teda fakt jako... Já jsem se že... to ale vrátí zase na druhou stranu. No, jako... Až budu mít hodně času, možná nebudu mít zodpovědnost za... Já si dovedu představit, že já v důchodu místo toho, abych sledoval televizi, tak já budu prostě hrát na kompu. Ne, protože my jsme na tom důchodu, tak já tady nebudu, takže si to neuvěřím. Ale já se právě na ten důchod těším z toho důvodu, že se budu třeba moct za prvý přečíst nějaký věci a za druhý podívat na spoustu filmů, který bych teda teď chtěl vidět a nemám na to čas. Spousta, takže já naopak, já budu dřepit tu televize a ty budeš sedět u toho kompu. Jo, jenže my bychom si to vezmeme třeba na iPad nebo notebook a díváme se na to třeba v posteli, ale ty budeš muset sedět u televize, protože odmítáš prostě počítač. Pojím, já to teda řeknu. Jo. No. My máme televizi úplně všude, takže já nemusím. Ale stejně. Když máš televizi třeba v ložnice, já mám taky, ale nemůžu si, já když ležím na boku, tak si nemůžu tu televizi dát sem, ale můžu se tam takhle dát ten iPad nebo ten počítač a takhle můžu koukat. Rozumíš? To jsem nikdy nedělal. A ty budeš jediný, kdy sedět, používám iPad, a ty filmy budou starý navíc už. To nevadí, to mě nevadí. Naopak. Oni budou vyzrálí. To mě nevadí, to mě nevadí. A jediný, kdy používám... Budou starý třeba. No, seriály je lepší se dívat teď, ale já na to nemám zase tolik času, ale dívám se hrozně rád, to zase jo. To znamená, já když už bych chtěl strávit nějaký čas před jakoukoliv obrazovkou, to už je jedno jakou, teda, tak ale dám přednost hraný tvorbě. Co takhle z interaktivní film? Máte film, během kterého se během 20-15 minut můžete zvolit, jakou cestou se má ten herec vlastně najednou vydat. Má třeba 3 možnosti a vy normálně na tom ovladači můžete zvolit, že teďka buď vyběhne ven, anebo zůstane v té místnosti, než tam někdo přijde. Jo. A podle toho se vyvíjí ten děj a máte takhle třeba 6 různých dělových filmů. Protože nejsme blbí a víme, že ty varianty se stejně všechny sejdou, tak mě to vlastně vůbec nebaví. Nesejdou. Ne vždycky, někdy jsou tam odlišný konce. Na Netflixu bylo právě Black Mirror jeden speciální díl, kde opravdu si můžete takhle zvolit. A vždycky, jak od začátku zvolíš jinou cestu, tak už se to táhne úplně jinudy. Tak já jsem ještě zakrnil u toho, že byly 3 varianty a po nějakých se to se nějaký týpek někde les po skalách nebo něco. Bylo Uncharted možná, ne? Nebo něco takového. Já asi možná vím, proč taky jsem vlastně k tomu vůbec nepřičich, protože jsem měl 2 dcery, kterým jsem pochopitelně koupil různé ty věci v té době. Já nevím, to nebylo Nintendo, já nevím, co to bylo. Možná bylo. A různě jsem jim to koupoval, všecko jsem jim to nakoupil a oni to nakonec taky nehráli, nevím proč. To znamená, že tam byla ta velká šance, že kdyby do toho ty holky nějak vklouzly, že by chtěli, abych to dělal s nima, tak možná bych se k tomu nějakým způsobem dostal a zjistil jsem, že to je třeba zábavný, ale já jsem to tehdy všechno prodal, protože holky k tomu neměli žádný vztah. Tak byste možná na to nekoupil žádnou hru. Dostali krabičku. Ty vole.
Já jim vždycky koupil všechno, na co si vzpomněli, ale... Ale to bylo to nejmenší jímku. A ještě byly takový ty do ruky, že jo, ty věci. No, taky prostě ani jedna z nich to nějak nejela, takže já jsem v tomhle zakrnělej a nemyslím si teda, že by mi to nějak chytlo, protože za prvý, zaplať pánbů, práce je dost a když už nemám práci, tak prostě nepůjdu si sednu k počítači. Buď prostě půjdu ven, nebo budu doma, nebo se budu koukat na film, nebo půjdu na kolo, nebo půjdu na pivo. Prostě to je jako, je spoustu zajímavějších věcí. Jo, jako já souhlasím s tím, že každý má svoje jako koníčky, že jo. Já spíš mám taky ty videohry jako nějaký relax. Já to nemám jako takovou tu touhu jako prožívat život, to jako určitě ne. To, hele, já to chcem a mně to přijde prostě dobrý. Mně to fakt přijde prostě dobrý, že si tam vlastně, já si nikdy nezahraju hokej s těma slavnýma hokejistama v NHL. Nikdy si nezahraju fotbal s nima. Víš, ale na tom nikdy nebudu to umíš, nepojedu střílet do Iráku, ty vole. Tady si to dám, jako. Jenom nemám čas a už mě to nechytá, abych si chtěl, že další level potřebuju ten den udělat. To už jako ne. Ale teď jak Berča, právě jak tady nějak byla nebo něco, tak zase vám něco měla a jako když měl čas, tak se jako sednu, jako. Takže si myslím, že jako v důchodu, jako to budu, číst nebudu, protože nevidím. Filmy už jsem viděl všechny. A ve zbytku hraješ ty, takže to taky viděl. Jo, to je pravda. Takže budu hrát, protože co, ty vole, jako, na houby už nepůjdu, to jsem teda nechodil nikde, ale běhat to nepůjde, z kola spadnu, milovat se, chodit za to taky nepůjde, ty vole, počítačí rybou a virtuální reda, to bude to nejlepší, jako, co mě bude možná to bude nejlepší, co dostanu. To bude super. Já to vidím úplně stejně. Já si budu prostě taky takhle prostě hrát, že všechno prostě už nepůjde, nebo mě nebude bavit, tak já si prostě budu takhle hrát.